Tak hli, já vítám u dalšího videa, dneska jsme tu v roce, jak můžete vidět, takové ty světla, strašně dále, ale my se ani nebudeme hrát. A jenom tady přijdu tady k této cestičky, dneska už to mám zároveň ten dům. A no, teď to bude dlouhá. Předpokládám, že tohle video bude trvat asi 5 hodin, 20 minut nějak. Nebo jestli si potom tomu zahrajeme na to. A počkejte chvilku. Vidíte, to je docela škoda. Vidíte všechny takové světla. Tu se rozhlo, že jste mě mohli vidět. Jo, nevidíte. Tak jsem. Tak se to. Vidím, že má ukázanou hlavu. To už mám ve stěch videích. Nechci ale nic radši. Vždyť vám to nevím, co jsem spravoval. Nechci, abyste při tomto videu třeba, když jste objem byli, jo. Takže či to necháme na potom. No. Potom se pokryte třeba do popisku, tam to doufám byli, to si nevzmenu, že v tomto videu. To je strašně důležité. Podle mě vidíte, že to vidíte. Tady já se tam odpovědu. No, tak. Vidíte, mám tu sedru tady. A ne, potřeba. Ne? To je sedru. Už tam za chvilku budu. A vy znamená, že jste Fortnite. Napište, co jste máte rád, že jste Fortnite, nebo Minecraft, napište. No, ještě zkrát, tak napište. Hashtag Minecraft. A když máte rád, Fortnite, tak napište. Fortnite. Když máte obdru dvě rád, jako já, tak napište. Hashtag obdru dvě. Tak to třeba uděláme. Máme se, že napište Michal Hradský, že má to právě jméno a na tom, na YouTube jsem prostě napište Dracha mi dal takové jméno, myslím, že jsem udělal jsem takové jmé, že by tam tam dal takové, že jsem mě Dracha naučil. Potom ještě já to budu jmenovat. Nebudu si každé video přihlásit jmenovat. Jmenu obrázky, tam nebo takový stavný youtuber. Já jsem viděl youtuber. Tak, už jsem tady. Jo, mamka odemkne. No. To. Že kdyby se mi někdo ptal, tak mám tady se happy meal. A už tam se vidím, že to jde. Poprvé uvidíte obyt. Teď mi to stopnu a až budu na židli, tak se vám zase uvidím. Ale jediné, že mi čas zase budete psát na Messenger. Doufám, že se mi to nikdy nestane,
že prostě jsem sprostý, prostě já už to říkám pořád, že tohle to, ať to sledujou velcí nebo tak. A asi zatím ještě čau. Ale já jako doufám, že vy všichni víte, že já se strážím, aby jsem v těch videách nebyl sprostý, ale prostě mě to nejde. Hlavně při tom Fortnite, kurva piču, tak. To prostě jinak nejde. Takže já zase, až budu u židle, tak se vám ozvu.